No tak teď už jenom najít nějaký ty vedlejší úkoly, pomocí kterých budeme moci vylevlovat a budeme moci jít na Gryfa. Máme jeden úkol, to je furt ten Gryf v podstatě jako pod úkoly z toho Gryfa. Kdy máme najít řešetlák na dně řeky. Problém je, když najdeme řešetlák, tak hnedka po nás půjde asi Gryf, jo? Jak jsem tak pochopil. Takže asi kašleme na řešetlák. A půjdeme do města, nebo spíše do té vesnice. Tady bude ten řešitlák, tady je blinkářka, tady je ta pinda na 7. levelu. Což teda jako zase na druhou stranu bychom se tam mohli pak podívat. Hlídaný poklad. Jo, tam jsme byli. Tam bychom se mohli pak podívat, protože bychom ji mohli zabít, až teda dosáhneme toho 7. levelu. Ovšem nevím, tady byl taky poklad. Nevím, jak dlouho nám bude trvat, než se tam dostaneme, jestli se teda před tím Gryfem dostaneme na 7. level a hlavně na jakém levelu je ten Gryf. Tady je ovšem vývěska, tak pojedeme na truchlivý most do té vesnice. Na vývězce budou určitě nějaký úkoly snad. Určitě, snad, možná, doufám, že by. Koníku, koníku, přestaň pít tu vodu a pojď sem! Co tady mumláš, bydláku? Tak, kde jsme? Na druhé straně. Jdeme. Heja, heja, heja. Hele, obchodník. Jo, to je ten, který jsme zachránili. Proč s ním nemůžu mluvit, když jsem na koni? Uhni koníku. Tak. No, jasně. Nemáš zač. People say all kinds of things about witches. But I've always known yours to be an honorable guild. To jsi jeden z mála, chlape. Managed to salvage some goods. Yes, but I await the repair of my wagon. As time passes, my losses grow. Do you need something? Oh, zapalovic, super. Let it go half free. Tak to je paráda. Tak co tam máš? Let me have a look at your stock. Já těch peněz taky moc nemám. Hele, má tady nějaký amatérská sada pro opravu zbraní. Potřebujeme opravovat zbraně? Já nevím, jako králičí nožka. Protože já nevím, co se mi všechno bude hodit, jo? A co ne, láhe vody. To je jídlo. Trpasličí pálenka, používá se. Hele, mně nepřijde, že to má za polovic, jako. Mně přijde, že to má za normální cenu. A nebo je, nebo teda pokud to má za polovic, tak je super drahej. Můžu ti prodat zaklínačský meč, ale nechceš? A lovecký vysoký boty. Co ty blbý, no. O tebe nic nechci. Prázdná láhev, to bude na alchymii dobrý, ne? Nic od tebe nechci. Budem se muset podívat pak na ten crafting nějak. Nějak to vymyslet, podívat se, co tam je. Jestli tam je... Tvole, koňku, kde seš? Zase tamhle schovaný. Pojď sem! Hrozej kůň. Vždycky někam uteče. Hele, ne, ty ne. Tak, s Bohem. Kde seš, koníku? Pojď sem, kam jdeš? Pojďme. Dělej. To je ta jízda na koni teda. Ježišmarja, ta jízda na koni mě docela začíná lehce štvát. Je udělaná jakože realisticky, že to musí popohnat vždycky toho koníka a že prostě jenom takhle lehce jede, pak cvála, no a pak se to blbě ovládá. kde je ta vývěska? To je hospoda. Tady je vývěska. Jdeme na vývěsku, uhni. A, vývěsky. Drsná zkušenost Geralta naučila dávat na vysoký... Drž mlč, zpratku malej. Naučila dávat na svých cestách dobrý pozor na své okolí, protože nikdy neví, kdy narazí na někoho či něco zajímavého. Já mu dnes potom blá. Vývěska symboly zadavatel úkolu. Aha, vlevo máme úkol. Aha, budeme mít úkol. Hnízdo příšer, místo moci. Hnízdo příšer, zajímavé. Alchemista, blinkářka, jasně. Brousek, vás. Otakar Brousek tam bude. Tak, co máme na vývězce?
Hledají se dobrovolníci, pomoc zvenku, půjčím si pluh. Půjčím si pluh, ty vole. Zakázka ďábelů, studny, bratříčku, kde jsi, to byl dobrý film, hledá se zběh. Hledají se dobrovolníci, z rozkazu Petra Lába, sám se jim to dává na vědomí, že císařská arma přijde. Nová brance. Vysadou pokoj, ne. Pomoc zvenku, císařská posádka tímto znamenuje, že každý týden si mohou chudí přijít pro příděl jídla. Příděl se poskytovat pouze žadatelům. Ne. Půjčím si pluh, ne. Ďábel u studny. A to je asi pro mě, že jo? Moc peněz nečekejte, protože sám nemám na rozdávání, ale vděkem šetřit nebudu. Za vděk si nic nekoupím. Kdo bych chtít pomoc, ať hledá rozbouřenou chalupu podél cesty do Bělosadu. Hledá se zběh. Zakázka ďábelů studny. Dobře, lidé, vím, že ta válka. Každý má svůj hlasní starostí dost, ale třeba se najde jeden z vás, který by mohl pomoci otci v nesnázích. Všichni jistě znáte studnu. Nalítím, no, to je úkol pro mě. Ne, ten nechci. Jak to vrátím spát? Kdykoliv si prohlédneš vývězku, na mapě se objeví značky, které označí poznáte. Tak, zakázka. Zeptej se odolena. Koníku, přestaň blbnout. Tady byl další quest. Otoď se. Willis. Brucey, nazdar. What happened here? Oh, got a wee bit chilly then, so I set fire to my forge. Got it nice and roaring. Roasted some wieners. What do you think happened, dimwit? Some bugger set a light in the workshop. I've lost everything. Everything! A trpaslíci jsou svérázná sorta lidí, tak nebudeme si to brát osobně. Sorry. Any suspects? Whole damned village. I've lived here half a century. Thought they saw me as one of their own. But everything changed when the black ones came. I'm the only smith around, so I got to service their garrison. Bang dents out of plate, shoe horses. That sort of thing. Nilfgaardians don't pay me a bloody copper. Just give me supplies and orders. But humans can't fathom that. They think I'm getting rich off their misfortune. That I sleep on a pile of gold like a plowing dragon. Proč tam mám najednou slovenštinu? Spit when I pass. Proč tam mám najednou slovenštinu? Vyplatí pedrele mi dávají zásoby a rozkazy. Ale to si lidé nedovedou představit. Proč tam mám slovenštinu? A tohle mám v češtině. The hell? A jasně. I can find your arsonist, provided you're willing to pay. I've not much left, but I'll give you all if you bring me that horse in. So that he gets what he deserves. The night of the fire, I heard movement outside my hut. Went out to see if I could find any tracks, but found nothing. But then I haven't got cat eyes, have I? No. Good luck. Díky. Já mám kočičí očiska. Are you little bugger? Tak. Žhář, za chatou. Wow, zajímavá místa, svět se jen hemží zajímavými místy, kde na tebe čeká nebezpečí a poklady. Hurá, poklady. Nebezpečí mě nezajímá, poklady jsou super. Tyto oblasti se ti na minimapě ukazují pomocí těchto symbolů. Člověk v nesnázích, místo moci a hlídaný poklad. Těch už jsme pár objevili. Doupě příšer. Dobrý, jdeme zatím prozkoumat. Nazdar prcku. Jo, ty si nějak troufáš. Ty si nějak troufáš, prcku. Hele, tady stopa. Mám to. Úzké, velké. Doufám, že to bude nějaký ten parchant z hostý hospody. To by byla docela sranda. Stinks of piss and vodka. Je, bude z hospody. To bude ten potetovaný šmejt, ne, určitě. Ale, počkej. Plot balisy.
budem vždycky brát jenom takových pár kytiček, vždycky bokem, co najdu. A tady už je jako konec. Took off his boots and went in the water. Probably wanted to cover his trail. Hmm. No, ale tady je poklad. Rybářský prut, rybářská síť a prachy. Jo, on je asi vesnický poklad, ale to nikoho nezajímá, že jo? Co tady? Tady nic. Tady jo, tady to je. Aha. Something jumped out of the rushes. Drowners, but he managed to escape. Something jumped out of the rushes. Boty. Drowners, his boots, but he managed to escape. Tracks lead back to the village. No tak jdeme zpátky do vesnice. Bleeding, but not badly. Surface wound. To nemůžeš říct najednou, musím klikat na všech 150 milionů. Já bych asi neměl krást ty věci z těch beden, co? Houby. Houby se ale můžu zjít, ne? Pavučinec. Aha, aha, našli jsme pachatele. No, chlapec to nebude, protože to byly velký stopy. Silka. Sedlák. Osadní. Hm? Aha. Drowner claw marks. It's gotta be him. To bude on. Nasty wound. Run into a drowner. What the fuck do you care? Oh, ožralej. Our arsonist's a charmer too. Come on, Smith wants to talk to you. I not talk to a non-human. Sons of bitches all, and dwarves are the worst. Greedy little magpies do anything for gold they will. They forge the blades the black ones put to our throats. Am I not right? Listen, we can work this out man to man. I give you gold, you don't turn me in. Hmm, haha. My mum died a while back and I sold her tools. I've spent some, but what's left is yours. Zajímavá nabídka. Schválně si mi dá. Jo, ale nevím, jestli mi dá víc. Ovšem je to ožralý kretén, který zapaluje domy a je pěkný hovado, takže ani nápad. Magpies and dwarves might be greedy, but I'm not. Can't buy me. Jo, jako teoreticky mě můžeš koupit, jo, ale... ne, takhle jako, že jo. tak na něj použijeme tu schopnost, to chci vyzkoušet. Já získám zkušenosti, kdo? Calm down. Now follow me. Dobrý, tak jdeme. Ničeho si nevšímejte, vidláci, jen jsem si vzal z vašeho baráku nějakýho ožralýho chlapa a vedu ho trpaslíkovi. Tak jdeš, nebo ti mám ještě očarovat, aby zběžel? Hrozný, proč je tak pomalu? Northern women bathe but once every three moons. Co jsi to řek? Co jsi to řek? Bych ti dal pěstí, kdyby po mně nešla celá posádka tady z okolí. Koníku, kde jsi byl? Co jsi dělal? Nazdar. To jako fakt půjdeme takhle pomaličku s tím idiotem za náma. Nemůžeme třeba jako doběhnout, že by on jako byl. Ah, jestli to bude jak v GTAčku, že do něj párkrát narazí. Hele, co mi mlátíš do koně, ty šmejde? Ty vole, počkej. Si zajdeš vychcat tamhle za strom a ufiknu ti hlavu. Tak jo, dobře, tohle mě nebaví. Tak zkusíme tam doběhnout za tím kovářem ještě dřív. No a hurá. Super. Up and at him. Hmm? Krásný. What's going on? Here you go. One village pyromaniac in the flesh. Nap.
You! I knew your mom for years. Charged her nary a copper. This is how you repay me. I've had enough. Hey, soldier. A minute of your time, please. No! Willis, I beg you. Už je to zase v češtině, dobře. I've told you, Master Willis. We will help you rebuild once reinforcements come. The supplies have been ordered. Not what this is about, mate. This here's the arsonist. A witcher found him. The forge was important to the garrison. Destroying it was sabotage. No trial needed here. Takže ho zabijou. Sakra. Tvrdý hrest, co? Harsh as punishment goes, but deserved. You know, fakt? I hated the black ones first, like everybody else did. Now I'm thinking they might just bring order to this place. Teach these layabouts some manners. But enough about that. Your reward. No, konečně. Teď už se bavíme. I managed to save some things from the fire. Anvil still holds, so I'm sure I can bang something out on it. You need anything, let me know. A už je to zase ve slovenštině. Ne, to oni střídají nějaký dialekt, jakože rádoby, aby skopírovali to, že ten trpaslík má přízvuk. Takový skotský v podstatě. 20 korun jsem získal. Potřeboval bych něco vyrobit. Tak, co si můžeme nechat udělat? Jasně, výroba předmětů, jasně. Edit je to furt to samý. Ne? Uprostřed obrazovky jsou součástky potřebné k vyrobení té věci a tam dáš vyrobit a něco to stojí. Ty si musíš najít řemeslníka, který se specializuje na daný druh předmětu, který chceš vyrobit, jasně. A tak asi si nepůjdu vyrobit zbroj k tomu, který vyrábí zbraně, ne? Ježišmarja. A je snad logický. Tak, výroba. A co si můžeme nechat vyrobit? Sidarský gambeson. A je lepší, než máme. Teda odolnost vůči živlům a odolnost vůči poškození od příšer. Nákles. Válečnická kožená vesta. No, ta už je lepší. Jenže tam potřebujeme zase kožené odřezky, kůže a drát. Ale pak, protože máme tu kermorhenskou zbroj, nebo jak to je, tak to bychom si mohli vyrobit. Cena 32? To je super. To bychom si pak mohli vyrobit. Jo. Takže potřebujeme drát, kožené odřezky a kůži. Tak půjdeme něco hledat asi. Díky. So long. So long, suckers. Dobře, tak to jsme splnili. Máme ještě nějaký quest. Jak se dostanu na questy? Mapa světa. Jasně, mapa světa. Tu stávající. Já líp to vím už. Tak, otazníky, tam jsou zajímavé věci, že jo? Tak se pojďme podívat na nějaké otazníky. Tady mám nastavený waypoint, tak to nechci, tak si ho nastavíme. Jak se dám? Umíš si značku pravým, aha. Vždycky zvyklý, teďka z GTAčka dvojklikem, ale to je evidentně. Ale tady jsou dva u sebe. To bude asi trošku ale hardcore. Nevím, vyzkoušíme tady zatím jeden a pak tady jsou blízko další dva, tak... To je docela jako velké teda. A my máme zatím jenom takovýhle malinký výsek, jo. To je dobrý. Tak jo. Koníku! Kolik máme ten? Úroveň 2. To je blbý, no. Jdeme, koníku. No, rychleji. A hlavně pořádně. Jdeme. Tak, je tady něco? Vypadá, že nic. Tamhle jsou nějaký topivci zase, hele, topivci.
To otáčení teda tou myší, to bych chtělo změnit. Oh, jak to, že minul? Dobrý. A jasně. Oh. Hlupy z příšery. Wow, to je krásný. On takhle úplně zaleze do vody. Wow. No. Z něho nic nepadlo. Bude muset ale nakoupit nějaký žrádlo určitě. Alchymistický prášek. Tady z něho něco padlo? Spadlo. Topivčí jazyk, topivčí mozek. Dobrý. Tak máme topivčí jazyk, topivčí mozek, chlupy z příšery. To máme úplně samý lepší věci. Normálně. Jestli tohle z toho budou příšady na vaření, tak já to teda nežeru.